Zdravíčko, v minulém díle jsem si upgradoval energetické trubky a nahoře baterii a ukazovali jsme si výrobu magnetu. Taky jsem si přinesl dynamo z Nedru. A hned bych začal tím, že bych vyřešil mou debatu v komentářích pod minulým dílem s Benem Yettym, kde teda chci ukázat, jak to je. Máme tu tři dynama. Všechny tři nemají v sobě žádnou energii uloženou, veškerá energie, kterou produkují, odchází rovnou trubkou pryč. Tohle produkuje 320, tento taky 320, a ten prostřední nemá ještě upgrady, takže má 80. To znamená dohromady 640 plus 80, 720 RF za tyhle tři dynama produkují. A když se podíváme nahoru, tak zmáčknu shift a vidím plus 720 RF tady přitéká do této baterie. Jo, takže je to opravdu tak, že augmentation pro ty dynama opravdu zvyšuje jejich skutečný výkon, nejenom propustnost pro to, co mají v bufferu, ale skutečně zvyšuje to, co vyrábějí. Tak. A co bych si dnes? Dneska bych teda zkusil tohle celé překopat a zapojit to tak, aby se ty věci, které chci dále zpracovávat, tak aby pokračovaly z těch barelů dále do příslušného zařízení, kde se zpracují, a z něho pak zase někam do nějakého uloženého prostoru výsledné ingoty nebo podle toho, co budu chtít zpracovávat. Zatím nemám úplně jasno v tom, jak to tu chci umístit v rámci téhleté místnosti, případně jestli vůbec v rámci této místnosti. Ale asi jo, zkusím to tu dát a zároveň mě napadlo, jestli to nedat v tomto směru teď, jak chodím. Napříč tou místností, vlastně tady tak napříč. Ono by to znamenalo, že to bude trochu zavazet, když se budu chtít dostat tady k těm krafťákům, ale já to zkusím. Důležitou součástkou nebo nástrojem bude, a mám ho někde, bude dolík, že jo? Ten je dokonce z toho modu Jabba, ze kterého jsou ty barely, protože všechny ty barely budu chtít sebrat a přeskládat a přeuspořádat. A taky asi už tentokrát zapojím místo tady té průhledné trubky, kterou jsem tu měl, protože je průhledná a že to je fajn vidět, jak tu jezdí ty věci, ale zároveň to zvyšuje lag. Většina v podstatě průhledných věcí, i nádrže průhledné například a takové věci, tak vlastně jsou náročnější na výpočet a tím pádem zatěžují, jo, procesor a zvyšují trhánost hry. Takže přemýšlím, že bych si je zapojil už tím klasickým Ender IO trubkou, která roznáší věci. O, ale teď přemýšlím, použili jsme ji vůbec někde, víte, o čem mluvím? Ender IO trubka, item duct. No tak pro jistotu, Ender IO má duct, conduit, že vlastně v Ender IO všechno conduit. Takže má v podstatě jenom jeden druh trubky na přenášení věcí, na transport, jmenuje se item conduit, vyrábí se tradičně conduit binder a něco, a to něco je tentokrát pulsating iron, což je podle barvy, když je to zelené, tak to bude zase s ender perlama, a pulzační iron se vyrábí, jo, ender perla a železo akorát. Má jenom jeden druh trubky, takže jakoby jenom jednu rychlost, ale řeší to tak právě, že tady například už jsou vidět některé upgradey, do té trubky se dají dát upgradey na zvýšení rychlosti a dokonce i na snížení rychlosti a další věci jako filtry a tak dále. Takže v podstatě pomocí těch upgradeů se potom dá dosáhnout podobných věcí, jako třeba tady u té trubky, že zase tady se to řeší tím, že se používají různé ty serva, které pak mají v sobě různé filtry, to už jsme si ukazovali, tak podobně se dá s Ender IO trubkama zase pomocí upgradeů, které se do nich vkládají. Tak, takže já to teďka jdu překopat. Tak, první část, tohle bude ta bedna, ze které přicházejí věci z quarry. A tady tohle by měl být takový žebříček, na tady těch koncích budou ty barely
a do nich se bude teda budou rozesílat ty věci. Teď se mi to ovšem propojilo, jak nechci. Já chci, aby to bylo takový jako stromeček. Vlastně tady tyhle ty spoje tady nechci mít. Jo? Takže ukázka, jak na to. Stačí klíč, měl by stačit klíč a prostě, jo, prostě s ním mávnout nad tím spojem, který nechci. Takže takto rozpojím trubky. Jo, a předpokládám, že ty věci půjdou touto trubkou a vlastně budou se odbočovat do těch barelů, které obsahují zrovna tu příslušnou věc. Automaticky, protože to bude nejbližší barel s tou věcí. Tak, takže takhle mám teď oný, takhle mám ten stromeček. A teď zase dolíka a musím tam navěsit ty jednotlivé věci. S tím, že asi to, co chodí nejčastěji nejblíž bedně, aby to nemuselo jezdit daleko, takže například cobblestone. A dám je tak, chci je dát tak, ano, aby byly obrácené k sobě a mezi nimi vlastně bude prostor na jeden. A já mezi nimi budu moct chodit, případně z nich vybírat věci. Ale nevím, jestli to není moc blízko, no uvidíme, jak se to osvědčí. Takže věci, co chodí nejčastěji, to znamená cobblestone, hlína. Teď mi to dal, i když vlastně to by taky ničemu nevadilo, takhle by to taky mohlo být zapojené, ale nemohlo, protože já chci ze spodu vyvádět trubky, takže by to, jakože, ne že by tam nešli připojit, ale pak bych neviděl ty obrázky, protože byly zakryté trubkou. No i takhle nic moc, je to dost na úzko, no zkusíme. Takže tady mám teďka barely, ještě je možnost přidávat, ale už moc nemám kam, jako zatím mám, ale nemůžu až ke dveřím, abych tu prošel. A teď jde o to, ze spodu zase připojím ty item konduity, čili takhle tam zapojím ty trubky. A já si fakt nepamatuju, jestli jsme ty, zjistil jsem, že jsem měl vyrobené, takže asi jsme o item konduitech asi už mluvili, ale já teda ještě takhle tmo pro jistotu jenom zmíním, že kliknutím na ten připojný bod se dá nastavovat, jestli má extrahovat nebo inzertovat nebo obojí. Takže například tady chci extract, vytahovat věci z té bedny a to vždycky, bez ohledu na redstone, takže always active. Jo, a naopak nahoře budu chtít, tam mám teďka extrahovat, ale já budu chtít vkládat. Můžu si pomoct zase blazem. Budu muset všechny ty nastavení, vlastně tady to má na extract. A já chci, aby se to tu vkládalo, takže no a jak jsem blaze, tak to moc nefunguje. A dáme si insert a pro všechny. A jelikož jsem líný, tak to nebudu nastavovat ručně všechno, tady na všechny bych musel dát, že mají mít insert. Přitom všechny mají stejné nastavení, takže ideálně bych chtěl, aby šlo to nastavení skopírovat z jednoho na všechny ostatní. A to jde. A to lze. Jmenuje se, zařízení se jmenuje Conduit Probe. A teď se musí drcnout do mikrofonu. Snad jsem to vystřihl. Takže Conduit Probe je tohleto zařízení. Vyrábí se tedy takto. Tohleto je další conduit, že jo, další trubka z Ender IO a ta vede redstone. Všechno ostatní už jsme viděli, myslím si. A ta se dělá z nějakého redstone aloje a zase s binderem. Redstone aloj se vyrábí, silikon plus redstone, a já ho myslím mám stejně vyrobený. Takže si vyrobím conduit probe. Jak se ukázalo, tak já nemám silikon, takže si budu muset semlít nějaký písek. Takže si tu dáme, tady zůstaly nějaké, jo, to je pálící věc, tak si semelu, ať ho mám dostatek. Ono tady se bude pokoušet péct, ale silikon se péct nedá, takže by to mělo zůstat. Dobrý, a mně stačí kousek, mně stačí dva zatím. Tak, takže mám conduit probe. A teďka, s conduit probem se dají dělat různé věci.
Tady teď vidíte, když mám vybraný, tak v pravo dole jsou ikonky. A já teďka myslím, že se shiftem kolečkem točí. Teď je to v režimu kopírovacím, teď je to v režimu měřícím. Konduit proud je měřák, kterým když kliknu pravým na něco, aha, na to asi se shiftem, ale toho přepnu, že? Jo. Takže levým ne. Zkusíme tady. No a jak mi to ukáže, že jo, když to musím asi kliknout na trubku. Dobrá. Když tím kliknu na trubku pravým, tak mi to ukáže jo, parametry toho té, řekněme, sítě. To znamená, v této síti je zapojená bank storage, kapacitor 25 milionů, to je ta kostka baterka. Celkové buffery všech těch zařízení, tu jsou 17 000 RF, 716 000 RF a za posledních 5 sekund, už je, jelikož ta kostka je plná, tak za posledních 5 sekund nula, jo, výkon tu prošel. Což mimochodem připomíná, že si sem chci dát tu další baterii, aby fungovala jako převodník vlastně, tady ten basic kapacitor, protože jak jsme říkali minule, to jsem blbě, jak jsme říkali minule, trubky rozdílných výkonů se nedají napojovat. Jak upozornil, a sakra, já jsem si zase nenapsal, který z nich, jeden z Lukášů to byl, si myslím, a nebudu říkat, který, abych to zase nedoplantal. V minulých komentářích, tak se dá v nastavení Ender.io nastavit, aby jestli se ty trubky spolu baví nebo nebaví. Standardně se spolu nebaví. Já jsem to v nastavení našel, ale nezměnil jsem to, protože si říkám, že to budu hrát tím jakože standardním způsobem. Takže teď tu máme tuhletu věc a my chceme ideálně na obou stranách vstup, výstup. Umí to takovou věc? Input, output, obojí? Neumí, tak dáme no ne, tím pádem to nemá nějaký směr a mělo by to asi fungovat jako vstup i výstup, si myslím, tady to akorát dáme no ne, ať tam nemá ty barvy. Takže teď by to mělo, má to limit těch 1000 RF, což je stejně v klidu, protože tady ta trubka 1000 RF neumí, ta umí 640 maximálně, ale teď vlastně funguje jako takový vyrovnávač mezi těmi dvěma sítěmi, teď tam může mezi nimi procházet energie. Jo, podle potřeby. Když bude potřeba tahle část energie, tak si ji vycucne z baterky a tím pádem se v baterce udělá místo a zase si to nacucne třeba z téhle strany a opačně zase na druhou stranu to tež. Akorát jsem si tu teďka stížil průchod, ale to není žádný problém. Tak, takže tady mám zpátky zase propojené ty dvě sítě a jdeme ještě s conduit probem. Takže dá se s tím měřit. Jo, dá se s tím měřit stav vaší energetické sítě. A navíc teda, když teď dám shift a kolečko myši a přepnu to na kopírovací režim, tak aha, se shiftem pravý klik na to, co chci skopírovat. Copied conduit settings, jo, skopírováno nastavení tohohle konduitu. Tenhle konduit má to správné nastavení, totiž insert. A teď bez shiftu pravé kliky už dělají, vkládají to nastavení. Takže takhle se to dá rychle, jednoduše udělat. Má to takhle, podobné zařízení má více modů, které mají své vlastní trubky, tak mívají něco podobného. Takže pokud se chystáte stavět něco, kde budete mít spoustu stejných nastavení trubek a nechce se vám ručně, tak zkuste zagooglit nebo zapátrat teda, jak to ten daný mod má vyřešeno. Něco takového asi mít bude. Tak, takže teďka máme tu základní část. Teď by se to mělo chovat v podstatě stejně jako dříve. Teď, když přijdou nějaké věci, tu je nastavený jo, vytahování, tady všude nastaveno vkládání, takže by ty věci měly skončit v příslušných barelech. Ještě tam pak nakonec musím přenést tenhle, můžu asi hned zatím, kladívkem si ho sundáme, tahle ta přetékací bedna, ve které končí věci, pro které tu není barel, případně pro které je barel plný. To jsem na prostředku sem, takže v ní to skončí, tady je zase export, takže můžu hned teďka rychle tam skopírovat ten import, aby to teda vedlo do bedny. Tak, tohle je teda v podstatě to tež, co bylo tady na té zdi, ale udělané pomocí jiných trubek a v zásadě stejně. A teď tady dole mám ty výstupní trubky, tedy kterýma budu vytahovat ty věci, které chci zpracovat dále.
Tady si teď, ne, to jsem udělal blbě, tady si to teď tedy propojím, tak a teďka udělám to takhle, asi jo. Tady by vedla další řada a tady bych naskládal ty zařízení, které chci, jo, do kterých to chci sypat. Takže například já použiju zase tu Jabba Dolíka, abych přenášel ze vším všudy, i když to myslím jde, zkusíme si schválně. Vezmu si obyčejný nosiltačový krumpáč a když tady je jednak tu je silikon, jednak je tu kapacitor a taky je to nabité. Takže když to teď vykopnu, tak bych řekl, že z toho nic nevypadlo závadného. A dám si to asi takhle otočené. A kam šel? Tady je. Pokud vím, nic se z toho nestratí, ale když to dám tady do craftingu v sobě nebo i do crafting stolíku, tak mám možnost, tady je napsáno velkým červeným This will clear our stored info. Toto vyčistí veškerou uloženou informaci. Takže takhle, kdybych teď vyndal ten Alloy Smelter odsud, tak to z něj vymaže, myslím, veškerou energii, která je v něm uložená, i veškeré v podstatě jeho nastavení a tak dále. Standardně to tedy nevymazává a drží to v něm, ale kdybyste někdy potřebovali, tak se to dá jenom takto jednoduše přes crafting vlastně vyčistit. A to zkresluje tady, že? Tak, jo. A je v něm energie, je v něm silikon, je v něm kapacitor, všechno zůstalo. Jo, všecko si to pamatuje. Tak a tady chci zase insert. A jakožto... kde to sem, to nechci. Cholera. Problém je, že když je člověk morfnutý do některého jiného toho tvora, tak to má jistý problém se zaměřením toho, na co klikám, jsem zjistil. Takže, a teď jsem se trefil, tak chci insert. Protože prostě asi ten tvor je jinak velký než člověk a mu pak, jo, on vám ukazuje sice křížek, ale ve skutečnosti mám pocit, že vlastně mířím trošičku jinam, než mi ukazuje křížek, když jsem nějaké to zvíře. Takže pak je problém právě s takovým trefením se, jo, teď zrovna klikám a dělá to věci, vypisuje mi to souřadnice toho, teď jsem se trefil, souřadnice toho připojení. Dobré, takže sem půjde ten, když budu chtít něco péci, a to je blbé pořadí, já to ještě vykopnu. A já tady budu chtít hlavně, já to dám třeba sem zatím, ale já vlastně chci případně nejprve drtit. Tak aby to mělo nějaký logický směr, tak tady bude drtička. Tak. A něco budu chtít péct, něco budu chtít drtit a něco bych taky mohl chtít přes Enrichment Chamber, který už, pokud vím, ten nemá tu vlastnost, že si schválně, tu je teďka 8000 RF a myslím si, že když tenhle vykopu, protože je z modu mechanism, nikoli z modu Ender.io a v mechanismu to mají jinak, tak si to pamatuje taky. Cool, tak jo, tak fajn. A jde s ním udělat taky ta finta, ještě teda když ho dám semka. Ne, takže ten se takhle znulovat nedá. Dobře, ale pamatuju si věci, což je docela, si myslím, fajn. A teď jsem si ho dal na světlo, že jo? To jsou světla, jestli se nepletu. Carpenter's block, no jo, tohle svítí. Tak já tu zkusím zatím nechat mezeru, abych si tady... Můžem zkusit, teď jsem si zapl zobrazení toho světla a když to dám sem... Tak dobrý, tak se tu neobjevily červené křížky. Zajímavé, takže to svítí skrz? Asi? Tak jo, tak neřeším, dobře, když je světla dost, tak jo. Tak, no a teď jde o to, zase všude budou tady, budou, no, zase se nemůžu trefit, zase všude budou inzerty, protože to chci do těch strojů vkládat. Tref se. Tak. Tady to bude vytahovat. A já nebudu chtít všechno vytahovat, že jo, například nebudu chtít vytahovat kámen. Takže tomu dáme, to udělám to rovnou, aby to nebylo, dobře, dáme disable. Ta trubka úplně zmizí a nebude napojená na kámen.
Stejně tak hlínu asi nějak automaticky zpracovávat nechci. Podobně to jde odpojovat, i když si vezmu klíč, tak by mělo jít nějak tak podobně. Tady je mramor, ten taky nebudu chtít, tak zkusíme klíčem, jak se to chová. Když dám se shiftem, tak to úplně tu trubku zruším. To jsem nechtěl. A bez shiftu tak se taky možná netrefuju, co? Jo, teď jsem ho, jo, raz, dva, tři odpojil. Teďka taky, no buď tak, anebo to je za tím, že jsem ten blaze, podle mě, já se netrefuju, dám se zpátky na člověka a teď by mělo se dát. Jo, jo, tam je, ono to přepíná insert, export a nic. Tohle taky nebudu chtít vytahovat, uhlí pravděpodobně taky nebudu chtít vytahovat, ani redstone jako takový nemá smysl zpracovávat, takže to jsem všechno odpojil. Tady mám tím pádem zbytečnou okliku toho té trubky, mohl jsem ji zapojit napřímo, ale řekněme z estetických důvodů to zatím nechám. Písek teoreticky bych mohl dělat, chtít z něho dělat nějaké sklo a štěrk, ale zatím stejně nemám vymyšleno jak, ze štěrku můžu ho mlít na flinty taky například, ani ten jíl a flinty bych si asi mohl nechat zapojené, protože budu chtít dávat do toho vlecího zařízení, kde pomáhají zvyšovat rychlost, výkon a takové ty věci, takže flint si nechám a zbytek zatím to jsou nějaké orečka, které taky pravděpodobně někam půjdou. Tak, no a teď si ukážeme jistou fintu. Barvy totiž. Řekněme, že si nejdříve vyřeším třeba tu měď. Podívám se nejprve na to, co dáme U jako použití a podívám se, co se s ní dá dělat. Které zpracování bude pro mě nejzajímavější. Pravděpodobně něco, co aspoň dvojnásobí, že jo, klasicky. Enrichment Chamber dělá dva kopry, takže to by byla jedna cesta. A nebo pak tu mám smelter, ten udělá jenom jednu. V Sagmilu mi vzniknou dva, plus ještě zlato. A plus ještě cobblestone s 15% šancí a zlato 10%. Takže asi v Sagmilu, to mi jednak dvojnásobí a ještě dokonce s jistou šancí mi to dává zlato. Takže to bych použil, OK. Tak, takže a teď. Vlezu do nastavení tohodle. Zatím nechám, aby to bylo na redstone ovládané, aby to nezačal vytahovat. A tady je, řekněme, extrakt dáme na, řekněme, hnědém kanálu. Zvolím si, že hnědý kanál. To znamená, že to, co se z toho, a zároveň to má i podle barvy, to, co se z toho vyextrahuje, je označeno jakoby hnědou barvou. Představte si, že tam běží to orečko v těch trubkách a ono má hnědou barvu. A hledá, kam by mohlo zajet, kde je taky hnědá barva. Takže já si nastavím, protože to chci mlít, tak si tady nastavím insert hnědá barva. Tím pádem všecko, co půjde v těch trubkách a bude mít označení hnědé, půjde do tohodle zařízení. Tady si můžu, když už tu jsem, tak si dáme modrou na ten enrichment chamber a dáme si purpurovou, ne, nějakou jinou modrou už máme totiž, tak dáme zelenou. Ta už je taky vlastně, ta je standardní světla, dáme žlutou, tak. Jo, a já teďka u jednotlivých barelů si můžu zvolit barvu, pod jakou se to z nich vytahuje a tím pádem ovlivnit, do kterého z těch zařízení to doputuje. Tady v tomhle zapojení to ještě není tak patrné, ale je to výhodné, když chcete, normálně bych musel teoreticky, kdybych to neměl ty barvy, tak bych musel od každého barelu natahovat trubky právě k tomu zařízení, do které tohoto patří. Takhle já můžu všechny trubky spojit, zavést je někam, tohle by třeba mohlo být někam dál, tady to, ty zařízení zpracovávací, a stačilo by mi, aby k ním vedla jedna trubka, společná pro všechny barvy vlastně, a ono se to rozstřídí až zase moje hodinky, pipli, až zase se to dostane k těm zařízením, tak se to vlastně rozstřídí, přestože to přichází jednou trubkou, tak ono si to z ní vytahá podle těch barev tam, kam to patří. Takže se dá ušetřit zapojení, zjednodušit.
jo, pomocí těch barev. Takže to by byl ten princip a já teďka zkusím prozkoumat pár těch oreček a nastavit si to, aby to začalo teda takhle pracovat. Takže nakonec je stejně všechno hnědé, protože zatím všechno se vyplatí nejvíc. Jo, tady ještě mám zelenou, to je sůl. Sůl zatím asi stejně nebudu chtít vytahovat, takže ji zatím odpojím. Tak. Takže stejně všechno jde teďka do tady toho standardního sagmilu. A to by bylo asi pro dnešek vše. A já to ještě do příště dostavím, možná přidám pár barelů a ještě tu vyřeším vlastně komunikaci mezi těmi zařízeními, že jo, z toho sagmilu pravděpodobně budu chtít dát věci potom přepalovat do toho, do téhleté furnejsky, do alloy smelteru a takové věci, takže to si tu zapojím pravděpodobně pod podlahou a to uvidíme příště. Zatím jde jenom o princip. Příště tím pádem, pokud nekecám, pokud teda to dodržím, tak bych měl mít tady příště hotové zařízení, které se bude starat o věci z Quarry. A tím pádem si budu moct pak zapojit Quarry na další kolo těžby. Takže tak, hlavně jsem chtěl ukázat ty barvy, fintu s barvama v trubkách. Opět používají to i jiné módy. A například nevím, jo, třeba myslím, že v mechanismu zrovna, když se podíváte do těch zařízení, tak tady je transporter config a tady se dá nastavit, jakou barvou na které straně přijímá. Jo, to je vstup, input, takže tady se dá zvolit potom pro tu kostku, zase ona taky může být zapojená v podobném systému, ale trubka má z mechanismu, to myslím si, že tahle barva nejde použít, barva z Ender IO. To se definuje v trubkách, ne v zařízení, ale když zapojíte mechanismovýma trubkama, mechanismové zařízení, tak ono tady podle toho nastavení je schopné si z té trubky vytahovat to, co barevně odpovídá tomu, co je tu nastavené. Jo, mechanismus zase umí označit při vkládání do trubky, umí ten předmět označit a zase umí podle toho vytáhnout. Ostatně myslím, že právě vlastně output, jo, čili výstup z tohohle zařízení zase bude přiřadit nějakou barvu, pod kterou z něho to vystupuje a jiné zařízení pak může mít na vstupu tu barvu taky nastavenou a tím pádem si tyhle ty dvě zařízení, které mají stejnou barvu, tak jsou, tak říkají, z jedné síti a posílají si navzájem ty předměty. Tak jo, tak se mějte.